Čau lidi, já jsem Mladý a vítal jsem se na tato video, těšil jsem se na tato video. Je to ze světa 24, který nově byl udělat hnedka, jak jsem se připojil. Já jsem myslel, že jsem hnedka. Mi dali tady cech, nebo ne dali, ale uzvali. Počkej. Chápem všechno, chlapče. Pozdrav do videa. Tak, pozdravím do videa, já jsem si tady dala spodu. Ještě nemám ověřený mail chystat. Ne, nekopím si tam, protože chci tady šetřit houby, ale když budu houbař, ale to nevadí. Je to na S24, který mě pozval Vocicvek LP. Vovicek LP, tak sráč, kámo, kolko teba je, máš to v tabulce. Nic, budička. Pres, věk. Budička. 11. Dobré. Teďka mi to asi spadlo, nebo se to nějak buklo. Jo, spadlo mi to. To nevadí. Já se tak těším, fresh. Oko frére. To, čo máš s tím frajerem? To nechápu. Priglasají teba v kosti. Večerou. Jsem blbá. Už pozdrav do videa. Já to blbá. Ale ten Mike.cz. Ale ten špetka je tak, ne, ten je průzkumník, ten to bude bránit. Neumíš parsky? Ne. Tak to nehej, parusky, tak to nehej, tak to... Mám dost. Ale tady to pěkně napsat, to se mi líbí teda. To je pozice 925. Počkej, jde na první pozici C. Pozice 1, to je thrift shop. Tak to mi jasný, ne? Je thrift shop. To musí mít každý. Tesarik 17. level. Band 19. level. Nosvek no lie. Ramen. Tak to už je jiný luxus. Začal jsem hrát 17-15 hodin po startu tohoto serveru 26. takže to bylo včera. Houbičkář. Best pozice 22. On off. Lze berovat 38. Ani to píšem. To se tak říká parusky, normálně to řekneš parusky. Tak to mám dost. Se válí. A pak to točí. Takže já jdu na vecko a hned jsem tady, takže zatím čus. Tak jo, jsem tu a můžeme pokračovat. Jo, ještě jsem zapomněl zmínit, až dokončíme spolu, tak vám něco ukážu, co je za event dneska. Jo, já jsem se jako vždycky takhle, jo, já jsem se nevím, hospoda, podívejte se na to, 5 years 5 event. Já jsem si myslel, že hraju privát. Cech. Jo. No, já se s vámi loučím a teda končím, protože jsem vám jenom chtěl říct, že budu hrát na 4, že můžete jít do našeho ceku top. Takže já se s vámi loučím a čau čau.